zdarec. Mám tady unboxing na tenhle ten nůž. Je to Cold Steel, ale předtím tady mám několik nožů, abych se dostal k tomu, proč jsem si vůbec koupil další kudlu. Taková trošičku závislost. Fajn. Mám tady několik EDCček, který mám fakt rád. Úplně první vezmu z dvojky, 2 udělaný ECI nůž od BSRA. To znamená bushcraft, neskutečně dobrý, ručně kovaný nůž s pouzdrem, může mít, nebo spíš teda v základu má pouzdro na krk, tohle je moje taková soukromá dodělávka. Uh, právě je to pouzdro. To, že ho musí mít třeba za opaskem nebo na krku, je věc, která mě troši linku irituje. Ale je to D2 ocel, je to absolutní fantazie, s tím můžeš pomoci řezat kolejnice, totálně žádný problém. Je to malý, přenosný, nenápadný. Pecka. Pak tady mám tohle z toto, to je Dellinger VG10, suprovej nůž, ale zase nemá sponu na opasek. Jo? Jinak fantasticky udělaný, leptaná čepel, líbí se mě to, celkově velmi dobrý, velmi povedený nůž, dobrý na úchop, absolutně všechno, totální pecka. Pojistka je tady. Ale nemá sponu na opasek. Zase, musím ho nosit v pouzdru jo. Já nosím třeba 3/4 kalhoty. to znamená, že to přehazování těch pouzer není taková úplně pohodlná záležitost. Pak tady mám tohle, to je zase Delinger, ale těžká limitka 100 kusů vyrobených, stabilizovaný karbon a titanový namašek. To vypadá prostě fenomenálně. Jo, to je strašně krásný. Ten má pasek, ale je to extrémně drahý nůž, který u sebe úplně jako nechceš mít na EDC. Je to styl tanto a neuvěřitelně, neuvěřitelně dobře udělaný. Dobře se drží, má skvělou ergonomii, má neskutečnou váhu a ocel je strašný nářez. CPM S90V. To budeš horko těžko doma brousit. Jo? to je fakt už jako hodně tvrdá ocel, velmi kvalitní a ten nůž stojí totální randál. A já jsem hledal něco, co by bylo ze zajímavé ocely, změkčí trošičku, abych si to zvládl v pohodě nabrousit a tím pádem tady máme CPM S35 VN. Ten nůž stojí nějaký 4, 3,5-4 tisíce a má sponu, jak na kapsu, tak na opasek. Ten sponě bych trošičku vytknul, že je hodně tuhá. Dostat ji na opasek je dost nepříjemný, na kapsu absolutně totálně pohoda. Já si ji roztahuju postupně, proto tady mám takový trošičku nepořádek pod tím. Ten nůž není těžký, je poměrně lehoučkej. Zase je to tamto, já mám tamta hrozně rád. Tady je vidět, že má nějaký zapružení a měkej dosed. To se mně neskutečně líbí, že si nebudu tupit nůž, když mě dosedne. Klap. Tamto styl, mimochodem v balení je druhá spona, aby si mohl předělat sponu sem. To je perfektní. Je to černěný DLCčkem, Diamond Like Carbon, ručka poměrně hodně lehká, to je syntetika a tady je pojistka TACLANCE. A musíš ji hodně zvednout. Musíš ji hodně zvednout. Ten nůž je neskutečně bezpečný na zacházení protože se tím nestane, že by si ho i omylem. Jo, potřebuje fakt hodně velký zdvih té pojistky. Nezavřeš si to omylem na prsty. Velmi dobrý úchop, pěkně udělaný ostří. Tohle se mně strašně líbí. Já jsem nečekal tak dobře udělaný nůž od Cold Steelu, protože na poměr délka ostří k celé střence, je to fenomenální. Nakrájení chleba, do lesa na hříbky, absolutně na cokoliv. Tohle mě přijde jako super nůž za velmi dobrou cenu. Nekazím si, nebo na EDC fakt nechci nůž za 16k, jo, nebo za 5, 6, 7k, něco podobného. A ideálně třeba něco takového, což je taky nůž do 4000 korun, nebo kolem 4000 korun, ale ze sponu třeba na opasek. Wow, já zrovna tohle toto od toho bezra mám strašně rád z těch bushcraftů. To je malý, v pohodě, hle, na otevření čehokoliv, chleba s tím ukrojí, totálně bez problému. Absolutně bez problému. Asi koukám, že mám trošku zapráskaný ostří. Nakrájíš s tím, co potřebuješ. Je to malý, decentní, opravdový, totální DLCčko. Tady tomu není co vyčíst. Pokud, pokud ho mám u sebe, tak vždycky na jednom opasku, Rozumíme si, proto jsem chtěl něco ještě, jakože třeba na vejlety a tak dále. Sice by mě štvalo, kdybych takovýhle nůž třeba ztratil v lese, ale na druhé straně je to přežitelnější, než kdybych ztratil třeba takovýhle nůž. A štvalo by mě to mín, kdybych ztratil takovýhle nůž, než kdybych ztratil tohle. Protože e, tady ten nůž pro mě má nejenom funkční nějakou hodnotu, ale i citovou. K němu jsem se dostal velmi komplikovaným způsobem a je to ručně kovaný, ručně kovaný a ručně tažený nůž z td 2 pro mě má fakt jako i sentimentální, i citovou hodnotu a tohle to ztratit, tak se na sebe budu hodně zlobit. Kdybych ztratil tenhle ten nůž někde v lese, tak se na sebe budu zlobit víc, než kdybych ztratil tohle. Doslova. Byť je to mnohem levnější záležitost, ale tohle je záležitost běžné konzumní spotřeby, velká produkce, když to ztratíš. Naštve tě to finančně, určitě, bez diskuze, ale nenaštve je to nějakou citovou hodnotou nebo prostě nějakou sběratelskou hodnotou nebo čímkoliv jiným. Je to absolutně EDC nůž, prostě D nůž na každodenní potřebu, na každodenní použití. Na vejlety, do lesa, na ryby, na hříbky, prostě absolutně na cokoliv. A mně se tohle hrozně líbí. Navíc ten tamto styl je v tomto případě velmi jednoduchý nabroušení. Když to vezmu, budu brousit jednu hranu, pak druhou. Tady se někde musím potkat, aby to neudělalo neplechu a tu černou z toho nedostanu. To je DLCčko. Pokud, tak se tím probrousím samozřejmě, ale nedostanu se na ten level, že bych tady třeba udělal velmi lehko škrábance. Tím, že já dám příklad do něčeho zajedu nebo po něčem sjedu. To se mně nepovede. Mně se na tom neskutečně líbí, že je to lehký že je to lehký a funkční. Když vezmu tenhle ten nůž, který má opravdu pevnou pojistku, jo, to zacvaknutí je slyšet, je hodně hlasitý, klap, vím, že tady má místotu. A vezmu si třeba tohle jako limitku, je to celý takový víc, bych řekl, snobský, víc takový ušlechtilý, je to takový víc víc prostě vystajlovaný, jo, je to pěkný, ale není to EDC. Toto je opravdu spíš výstavka, ale jako EDC ho používám, jen mě trošičku trápí ten klip na opasek, nerad bych si ho zohnul, byť mě to taky titán, nerad bych s tím udělal nějakou neplechu, tohle to se mi neskutečně líbí. Ale EDC je prostě EDC. EDC je spotřebák, který můžeš mít kdykoliv na cokoliv. Když se s ním rozhodneš, já nevím, vyšroubovat roubek. O, tak jsem udělal blbý pohyb. Jsem ho utahoval. Když se s ním rozhodneš vyšroubovat šroubek, když se s ním rozhodneš udělat absolutně cokoliv, tak ten nůž to zvládne. A když v něm někde uděláš zub, tak to neurve. Neurve rodidla za chodu, tak jako kdyby udělal zub třeba tady na to k tomhletom. To už by bylo hodně těžký a hodně nepříjemný. Když ho třeba srovnám tady s tou VG desítkou, tak mě trošičku víc sedí ten tamto styl. Tohle toto ostří je zabodne se a dál řeže. Jo, tady je to podobný, ale v tom tamto stylu je to rychlejší a řekl bych možná i kouzíček preciznější. Ale zase, jo, tohle je takový víc jako výstavkový nůž, který je taky neskutečně načančaný a úplně ho nechceš mít jako EDC, prostě od pohledu. Hardcore pracant. Tohle se mně fakt líbí. Toto je, toto je dobrý příklad rozumného poměru. Kvalitní ocel versus velmi zajímavá cena. A je to vlastně můj úplně první nůž od Cold Steelu. A mám z něho radost. OK, to bylo jenom takový, takový jednoduchý, krátký, informativní video. Spíš jako, že EDC, jako Everyday Carry, každodenní nošení. Jaký nůž si člověk představuje pro takovýhle použití? Za mě? Toto je fakt dobrá cesta. Toto je povedený. Jednoduchá manipulace, bezpečná manipulace. Tady se nemůže stát. Samozřejmě Berme to tak lanc. Stát se může vždycky, ale musíš být dopatrný. Nůž, stejně jako jakákoliv jiná ostrá zbraň, ti může způsobit neskutečný peklo, pokud nejsi opatrný. Víceméně je to i zbraň, to znamená, se zbraní zacházím s respektem, ale ne se strachem. Já mám zbrojní průkaz a stejně tak je to s pistolema. Jo. S pistolí zacházím s respektem, ne se strachem a jakmile s tím zacházím s respektem a znám užití toho zařízení, ať je to nůž nebo pistole nebo cokoliv, znám způsob užití, tak je to velmi dobrý pomocník. Velmi dobrý pomocník. Dejte mě vědět do komentářů, tak mě hrozně zajímalo i tady na Twitchi, co si o značce Cold Steel myslíte vy. Jestli je podle vás zajímavá, protože já je znám úplně od začátku, kdy dělali spíš blata a takový jako vtipný, řekněme, makety, až po to, že už dělají velmi zajímavý nože, velmi zajímavý sekery, velmi zajímavý meče a všechno vlastně za pracovním účelem, což se mě na tom líbí absolutně nejvíc. Že to není nějaká načinčaná záležitost, která by byla spíš výstavková, ale je to funkční pracovní záležitost, což je neskutečný nářez. Uvidíme, uvidíme časem, jak s budu spokojený, ale tohle mě baví. Tohle mě baví a tohle se mi líbí. Ok, jinak přijďte za náma live na Twitch zapínám chat a čtěte mý kofi. Na YouTube samozřejmě dejte odběr, like, sdílejte tohleto video a dejte mě vědět fakt, co si okolo stylu myslíte vy. Já se s váma loučím, mějte se fajn, buďte v pohodě, rozmazlujte se a buďte zdraví. Čus.